Staní zápas Plzní, remíza 1-1, hodně divoký závěr. Tvoje hodnocení zápasu, poprosím. Tak je to těžký samozřejmě. My celý zápas čekáme na to, až se dostaneme do vedení a když konečně nastane, tak si necháme za minutu dát gól. No, takže jednoznačně naše hloupost, penalta. Penalta nevím, jestli byla, myslím si, že ne, že to bylo, to je prostě šílený. No. V zápase jsme 76% času drželi balon. Myslíš si, že tomu chyběl dřívější gol, že tam nějaký náznaky tam byly, ale o těch 100% šancích se zase tolik mluvit nedá? Ne, tak ono to je těžký samozřejmě. Plzeň přijela bránit, prostě oni ani nic jiného hrát nechtěli a ono vždycky je lehčí ten fotbal bořit, prostě než zkoušet něco vymyslet, takže v tomhle tom to bylo těžký a je úplně jedno, kdy ten gol dáme. Když už ho teda dáme, tak to musíme dohrát daleko zkušenějc a ne dostat prostě za minutu gol v takovémhle zápase ještě. Jsi tam měl v prvním poločase solový únik sám na brankáře, penalta chvilku byla odpískaná, pak nebyla. Jak jsi ty tu situaci viděl? No, já jsem si myslel, že to je penalta, jako on mi pak říká, že mi to tečoval golman ten balon, ale nevím, no. Je to komplikace dokonce nadstavby, 3 kola, už to bohužel nemáme ve vlastních rukou, tak naším cílem je zvítězit asi 3x a nějak to dopadne, souhlasíš? Přesně tak, musíme udělat 9 bodů a čekat prostě na to, že Plzeň zaváhá. Závěrem si můžeme zase poděkovat fanouškům, zase skvělá návštěva, ten tým podporovali celých 90 minut s nastavením. Přesně tak, tak dneska i proto si myslím, že jsme si vítězství zasloužili, že dneska prostě jsme si nezasloužili ztratit body. I na hřiště si myslím, že všichni nechali všechno, prostě fanoušci nechali všechno na tribunách, hnali nás prostě za tím vítězstvím a potom, když se to nepovede, tak samozřejmě to bolí.